Tak. No, tak s malým zpožděním, ale nakonec jsme se tady tedy všichni sešli připraveni hovořit. Já vás moc vítám tady knihovně Václava Havla. Jmenuji se Martin Madej, jsem tady za právnický spolek Commonwealth Society z Pravické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. A mé velké díky patří tady knihovně Václava Havla za to, že nám pomohla s organizací tady této události. Tato událost je taková debata, která by měla být jakoby součástí cyklu našeho jakéhosi uprchlického semestru na naší fakultě, který se má právě zabývat tou současnou migrační krizí, ale jakoby ne to jako třeba z politického pohledu, ale spíše třeba z právního pohledu. A cílem vůbec toho celého semestru našeho je vnést do té celé veřejné debaty určitý jakoby racionálnější prvky, větší informovanost, argumentovat lépe, jo, a tvrdými fakty. No, ano, to zní teďka asi trošku vtipně, no. Já jsem čekal opravdu hlavně jako studenty právnické fakulty, ale oni nepřišli takhle už asi, no, a asi jsou tady prostě lidi mladí hlavně v srdcích chtěl bych v prvé řadě tady potom se poděkoval vám, ještě poděkovat našim dvěma hostům. Po levé straně je paní Jana Hybáčková, velvyslankyně Evropské unie v Namíbii. Prosím, potlesk. Po mé pravé ruce je, po vaší levé, je pan Jan Mrkvička. Jan Mrkvička je ředitel humanitární a rozvojové sekce Člověka v tísni. Pro něj prosím potlesk. Teď jenom velice krátce ještě, abych vám ty hosty blíže představil, tak prvně tady paní Jana Hybáčková vystudovala Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy obor arabistika. Po 6 let působila na Ministerstvu zahraničních věcí České republiky, byla velvyslankyně ve Slovinsku, Kataru, Kuwaitu, v letech 2004 až 2009 byla poslankyní Evropského parlamentu. A co nás nejvíce zajímá, v letech 2011 až 2015 byla velvyslankyní Evropské unie v Iráku. A teď už se po té, co si teda zkusila tu těžkou životní zkoušku, už má takovou, řekněme, dovolenou, ona mě možná opraví, v Namíbii, jako velvyslankyně Evropské unie v Namíbii. Tak to byla paní Jana Hybáčková. A panu Janu Mrkvičkovi, ten studoval Literární akademii, to je v Praze tady? Jo, jako já nemám si přelepičkovat, takže jinak samozřejmě se kolo. A teda paní Mrkvička je tady s námi právě proto, že má osobní zkušenosti z těch zemí, které nás zajímají. Takže působil za Člověka v tísni v zemích, jako je Jordánsko, Turecko, Irán, Afghánistán, ale byl i v několika afrických zemích, byl na Filipínách, na Sri Lance, takže je to člověk, který má pro mě jakoby velké zkušenosti, hlavně s humanitární pomocí a znakový organizací. Tak. No. Ještě. Máme totiž, to se dělá na přednášce, vždycky jako technické věci, organizační věci a pak se můžeme dostat té lásce, jako jo, takže technické věci, slyšíte tam mě vzadu? Slyšíte mě vzadu, to je dobře, slyšíte mě dobře, ne, tak musím. A organizační věci, začali jsme s malým zpožděním, ale doufám, že aspoň jakoby do té celé, do 6, minimálně bychom si tady jako povídali tak nějak mezi námi. Vy budete jenom závidět, že nemůžete se zapojit do debaty. A poté, až tak do té půl 7, bychom dali prostor vám, abyste případně dali našim hostům nějaké otázky, případně to nějakým způsobem okomentovali. Teď tedy ještě jedno, o čem bychom se měli dnes bavit. V tuto chvíli ta česká veřejná debata se vlastně je okolo toho, co se děje na tom Balkáně a to Maďarsko a tak, jak se tady ženou nějaké jako masy uprchlíků a tak. A myslím si, že se poměrně málo hovoří o tom, odkud ti lidé utíkají, jo? Co se tam děje. Já si myslím, že je na úvod dobré říct některá data, která jsou to data UNHCR neboli organizace OSN pro pomoc uprchlíkům, která už jsou, která mi připadá, že se opakují už
pořád a často, ale někteří z vás je možná ještě neslyšeli, takže podle mě je dobré si je připomenout. Tedy, obyvatelstvo Sýrie, což je jakoby ta země, která nás bude nejvíce zajímat, jo? Takže píchl bych se o Sýrie. Bylo v roce 2011, podle mých informací, 23 milionů lidí. Poté, co se tam odehrál ten konflikt, o kterém právě budeme hovořit, asi co jakoby nabralo na té největší intenzitě, se to obyvatelstvo zmenšilo na 18 milionů lidí. Ano, to máme o 5 milionů méně. A do července 2015 těch letech opustilo zem na 4 miliony lidí. Opustilo zem do zahraničí. Ale myslím, že spíš už jakoby toto číslo bude ještě větší. A co je důležité, to se jakoby třeba co už přehlížíme, je, že z těch 18 milionů lidí 7,6 milionů lidí bylo vysídlených tak, ze svých domovů, jo, takže byli nuceni opustit své domovy, budeme snad podklavit, jako jak se to stane, ale prostě představíme si, bombarduje se jejich okolí, není tam voda, jídlo v té oblasti, a oni jsou nuceni se přesunout, ale zůstanou v té zemi. Jo. A co teď s nimi? Nemají třeba kam jít. Jo, takže potom se právě bude, to si myslím, že bylo něco, o čem se můžeme bavit. Těhle takzvaný vnitř, já jim říkám vnitřní uprchlíci, jo, když to asi jako by to není ani právně, ani prostě správný odporný pojem. Je? Tak je. Tak já jsem se sám sebe poučil, když si pomocí pana Kvičky. Dobrý. Já bych se chtěl už v tu chvíli, abych tady nehovořil, obrátit tady kolegici od srdce k paní Rybáškové. A chtěl bych se jí zeptat tedy, proč vlastně ti lidi utíkají, jo? Já jsem takhle přišel jako z úplně tabula rasa, nevím nic, a mě by zajímalo, jako co ti lidi vede vůbec k tomu, že opustí něco jako jej domov. Proč? Tam mám jednou. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak funguje. Tak dobrý večer, omlouvám se, ale protože se tady skutečně cítím nejenom mezi známými, ale i mezi přáteli, tak mě nejprve dovolte pozdravit čarovných přátel, které tady vidím. Dobrý večer. A já se zaprvé omlouvám, že přiběhávám o 15 minut pozdě, ale prostě jednoduše přibyla jsem do Česka dneska v poledne a jsem spožděná, tak to je skutečně na mé konto, že tady si teď 15 minut čekáte, prosím přijměte moji omluvu. A za třetí, vypadám velice nepřipraveně, protože tady šermuju s telefonem, ale něco se mu stalo a umírá o 10% baterie za 15 minut. A já tam mám úplně poslední čísla, tak jsem mi ho nepřepisovala, tak se omlouvám, že vypadám velmi neprofesionálně. Ale takže ještě jednou toto na úvod. Dobrý večer. Já jsem 2 měsíce ven z Iráku, působím na úplně jiném konci planety, v úplně jiných podmínkách, takže se vracím o těch 8 týdnů zpátky, ale včera jsem měla možnost být v Londýně na poměrně veliké konferenci k Iráku, která v zásadě naznačuje to, co je mezinárodnímu společenství poměrně nepříjemné, totiž, že se musíme k Iráku vrátit. Irák je obětí souhry 3 faktorů na mezinárodní scéně. Za prvé je to American Colony, takže není důvodu pro Evropany, abychom se o Irák starali. Za druhé zase Irák, už 10 let Irák a pořád Irák. Fatigue of Iraq je strašná věc, ale je to pravda. A za třetí, máme toho dost v Sýrii na to, aby jsme se zabývali Irákem. Nicméně situace v Iráku začíná bohužel být v současné době natolik vážná, že se mezinárodní společenství k Iráku vrací, bude se k němu vracet nastávající rada ministrů a samozřejmě Evropská unie se Irákem zabývá dnes a denně. Co je takovou poslední situací, a mnozí z vás jste možná sledovali některé mé výroky o situaci v Iráku jako takovém. To nejposlednější strašlivé číslo, které je skutečně potvrzeným číslem Světové zdravotnické organizace a které je těžké sdělovat českým médiím, protože bude-li sděleno českým médiím, tak propadne lid opravdové panice, je 2400 registrovaných a potvrzených případů cholery. A ještě ke všemu. Před asi 14 dní proběhla Mezopotámii vlna
poměrně velkých dešťů, což se v Mezopotámii stává, proto se Mezopotámie před mnoha tisíci lety stala Mezopotámií, aby se s těmito vodními vlnami vyrovnala. V současné době to znamená, že z těch 10% uprchlíků vnitřně vysídlených, jakkoliv je budeme nazývat, jejich celkové číslo v Iráku je 3,3 miliony lidí, je z nich pouhých 10% v polopermanentních táborech a v zásadě i většina těchto táborů je zasažena těmi dešti, těch zbylých 90% lidí. V okamžité potřebě okamžitého přístřešku je 600 tisíc lidí, kteří přišli o přístřešek v posledních 14 dnech, je 400 tisíc lidí. Lidí v nouzi v samotném Iráku je 8,7 milionů lidí, kteří jsou vymístěni a vymístěváni je 5,6 milionů potvrzených registrovaných vnitřně vysídlených, to je to známé číslo 3,2 milionů lidí a dalších 3,2 milionů lidí a jsou těžce ovlivněni situací, kterou jejich komunity nemohou zvládat. To znamená, že se v řádu pohybujeme v úrovni 9 milionů lidí, kteří potřebují okamžitou pomoc na území Iráku. A já teď přesáhnu otázku. Víme velice dobře, já věřím, že a mojí úctou tady víc panem Mrkvičkou, a v Sýrii je dalších 9 milionů vysídlených lidí. A ve východním Turecku jsme přes 2 miliony, ale bude to skoro 3 miliony lidí. Nejmenší odhady a mohou být upraveny v Libanonu, je každý třetí obyvatel dneska uprchlík a v Jordánsku se blížíme 2 milionům lidí a víme, co se v Jordánsku v posledních hodinách začalo dít. To znamená, že máme v oblasti východního Turecka, Iráku, Sýrie, Libanonu a Jordánska, já bych odhadem řekla 12-13 milionů lidí, kteří jsou v okamžité nouzi, people in need, in immediate need. Tak ta situace je taková, jaká je. Vojenský pokrok ve vztahu k Islámskému státu je, řekla bych, strategicky významný, protože dobytí rafinerie Bajčí, což je rafinerie, kterou postavil československý podnik Škoda Export, jak známe, a je významným strategickým krokem, nicméně lidem to příliš nepomohlo. A dobytí Ramádí a Faluči a vlastně toho skutečně západního Iráku je v tento okamžik nedohlednu. Sýrie začíná být v politických plenkách, ale alespoň díky za tu situaci. Bohužel, myslím si, že se balem zhoršuje situace v Jordánsku a velmi se zhoršuje situace ve východním Turecku. Takže ráda bych se s váma podělila o nějaké optimistické zprávy, ale bohužel v tento okamžik se zdá, že z krize je to opravdové slovo, které je na místě. Já jsem si pokoušela definovat krizi. Já si myslím, že krize nastává, když přicházíme pozdě. Pro mě to slovo pozdě je tím asi nejvýznamnějším momentem a momentem dnešních dnů. Někdy přicházíme pozdě, protože nemůžeme jinak, protože je tajfun, protože je tsunami, protože je nějaký okamžitý výbuch, epidemie nebo jiné katastrofy. Ale bohužel mnohdy přicházíme pozdě, protože nemáme vnitřní politické, společenské a etické kapacity, abychom přišli včas. Situace v Iráku, Sýrii, Libanonu, Jordánsku a východním Turecku je tou krizí, která souvisí s tím, že jsme definitivně přišli pozdě. A o Iráku se dá říct jediné, je to země, která je vyčerpaná vším. Iráckou-iránskou válkou, mnoha lety sankcí a pro mě stále včerejší závěr z Londýna je, že ta společnost je do dneška kriplovaná, to je to správné slovo, sankcemi. Nezvládnutí amerického bytí v Iráku, plus amerického tačení, jeden prezident jedním směrem, druhý druhým směrem a nepřipravený odchod Američanů v roce 2011 zanechal zemi nepřipravenou jakýmkoliv způsobem se o sebe postarat. Problém byl ten, že Američané, když potřebovali odejít, tak vlastně byli rádi, že jim to bývalý premiér Maliký politicky umožnil. Ani se nevztekal a ani je neprosil, aby zůstali. A oni se prostě vypařili a když se vypařili,
tak premiér Maliký způsobil řadu velice nevhodných kroků vůči jedné třetině irácké populace, což jsou iráčtí sunité, kteří se ocitli nejenom bez každodenních základních technických potřeb, což je voda, elektrika, nemluvím o školství a zdravotnictví, ale především se ocitli v situaci zoufalé nespravedlnosti, odhady nespravedlivě zadržených bez soudního rozsudku v iráckých vězeních se pohybují okolo 30 tisíc sunitů. Vykládám to s čistým štítem, protože jsem člověk, který v té době v Iráku byl odpovědný za politiku 28 členských zemí. A snažila jsem se o reportování všemi možnými prostředky, ale taková ta kombinace toho, o Iráku už jsme toho slyšeli dost, včetně světových médií, zase Irák, a ať si to i Američané spraví, způsobili, že jsme se dostali do situace, do které jsme se dostali. Asi tak na úvod. Jo, tak. Bylo myslím vyčerpávající úvod, já tady doufám, že ještě nejste vyčerpaní, protože paní velzankyně má vědně hodně co říct. Myslím si, že Valžena mu otázku v podstatě odpověděla dost dobře, takže dozvěděli jsme se, že důvodem, proč lidé utíkají, je to, že ta země je uvalená do chaosu. Zřejmě teda hlavně můžeme se dohodnout, jestli to nějaká spaska na ta americká intervence nebo tak, ale mě právě spíše zajímalo, pohled na toho konkrétního uchodníka, vlastně možná z jeho, protože on nevidí, že do těch velkých politických věcí, jak on může třeba v té svojí lokalitě uspokojovat své potřeby, jestli tam má kde nakoupit, jestli tam má se třeba kde se obrátit nějakou policii, jo, takovéhle věci. Ale já už, když tak ještě, než se k tomu dostaneme, mě právě chtěl bych teďka udělat slovo i panu Mrkvičkovi, takže jestli by nám třeba mohl ze svého úhlu pohledu, z toho, co zná z Jordánska, ze Sýrie, říci, co podle něho, jaký ti lidi jsou. A třeba přiznám jako takový typický příběh uchodníka, se kterým se setkal. Tak já taky zdravím všechny, to je dobrý večer. Já se možná vrátím pár let zpátky. Víte asi, že konflikt v Sýrii, který není jediný, který způsobuje tu krizi, těch konfliktů je v tom regionu spousta, ale teď se to docela točí po té Sýrii, začalo před nějakými čtyřmi lety. My jsme chtěli začít pomáhat, nebo rozhodli jsme se, že začneme se zajímat a pomáhat uprchlíkům ze Sýrie konkrétně. My jsme pracovali v Iráku, paní Dvášková, není to tak, že bychom byli lobovali za Sýrii. Snažíme se pracovat i v dalších zemích, v Turecku jsme taky přítomní přímo pomocí. Já jsem byl před nějakými 3,5 lety v Jordánsku, tenkrát v zásadě začínala ta občanská válka nebo válka v Sýrii. Byl jsem na hranicích v uprchlickém táboře, kteří tenkrát začali Jordánci budovat. Byl jsem s těmi lidmi, které tam jordánská policie někde pozbírala na hranicích. Tenkrát to byli lidé, kteří prchali před režimem Bašára Asada, byly to rodiny s dětmi. Mluvil jsem s matkou od několika dětí, jejíž synové 16 a 17 letí chodili demonstrovat a tenkrát to byly demonstrace úplně stejné jako tady v 89. v zásadě v Míru Milové. Lidi tam chodili na takzvané noční protesty, sedli si, zpívali, měli prostě nějakou změnu, když potom vyprávěla ta maminka, jak se prostě ty děti přestali vracet, jak zjistili, že jsou příbuzní, zavírání tajnou policií, mučení a tak dále, tak ti, kteří mohli, byli to v zásadě bohatší lidé z pasy, z penězi, začali odcházet, začali hledat cesty ven, tak to byla jako by ta první vlna uprchlíků, kteří začali končit v Jordánsku, Libanonu a v dalších zemích, kam mohli tenkrát se ještě dolů do Libanonu docela báli kvůli spojenství s Baláhem, takže Jordánsko bylo první nadání, ale pak se v zásadě rozplynuli do celého regionu, teď po nejvíc uprchlíků z těch sousedních zemí je v Turecku. Přes 2 miliony, už tady padlo, že jenom v těch okolních zemích, to znamená v Turecku, v Libanonu, Jordánsku, ale také v Iráku, máme také syrské uprchlíky v Iráku, jsou 4 až 5 milionů, to číslo narůstá pořád. Potom asi víte, paní Hváčková mluvila o tom, co se stalo, kdy jsme zaspoň prošli ta krize, definovala krize jako okamžik nebo situaci, kdy jsme nereagovali včas. Já s tou definicí docela souhlasím.
tenkrát v tom roce 2012 reakce oficiální Evropské unie byla například, že jsme zavedli daň na dovoz luxusního zboží pro Sýrii. To byla země, která mučila, vraždila prostě demonstrující. A tenkrát, když jsem se vrátil z Jordánska, tak člověk neměl slov na to, jak reagovala Evropská unie. Je pravda, že tu situaci politicky zablokovala Rusko s Čínou v zásadě a jakoby moc se nedalo nějakým způsobem oficiálně asi tlačit na tu zemi víc, aby ten konflikt se nějakým způsobem umírnil. Co se stalo potom? Začalo bojovat nejdřív sekulární opozice, ovšem potom se tam začaly valit různé další peníze od různých zemí z regionu, začaly proudit zbraně různým islamistickým skupinám, Islámský stát v zásadě jakoby nastoupil až s nějakým zpožděním, tak jako teď to známe, nicméně v současné době situace v Sýrii je totální chaos, různé části země, části měst, vládají různé strany, není to, že by tam byla režim Bašára Asada, sekulární opozice a islamisté, těch skupin, jak je tam mnoho bojí. Naštěstí v uvozovkách ten Islámský stát, což je teda pořád, když vidíte z nějakého odstupu, asi to jako by největší a jednoznačné zlo, když těch zil je tam samozřejmě mnoho na všech stranách, tak nemá spojenectví se všemi islamisty, jsou tam různé spory mezi nimi, není tam jakoby jednotná fronta. My pracujeme na severu Sýrie, v zásadě nepracujeme na území, které má pod kontrolou režim Bašára Asada z důvodu nikoli v tom, že bychom si mysleli, že tam ti lidé netrpí, oni tam také trpí, ale z důvodu toho, že vlastně nemůže jedna organizace pracovat na obou stranách, nás by prostě vyhodili z té druhé strany při nejmenším, nebo prostě co stalo našim zaměstnancům. Ten denní život je tam takový, že prostě lidé žijí různě, už tady padlo to číslo, že tam těch přes 7 milionů takových vnitřních uprchlíků, jsou to lidi, kteří utekli ze svého domova a žijí někde jinde, může to být u příbuzných, což je asi nejčastější případ, může to být někde prostě v domech a bytech, které se prostě uvolnily, že ti lidé, kteří tam byli, utekli a snaží se nějakým způsobem přežívat. Možná jste slyšeli o takzvaných barelových bombách, což je věc, kterou používá Bašár Asad, jsou to v zásadě barely z betonu naplněné trhavinami, které prostě hází vrtulníky na města. Asi je každému jasné, že tohle nejsou zbraně, které by cílily strategicky na vojenské cíle, jsou to prostě zbraně, které cílí na civilisty. Docela paradoxně to i dokumentuje fakt, že vlastně jedno z nejbezpečnějších území v Sýrii je poblíž hranice s Izraelem. S nepřítelem, protože tam se bojí útočit, kdyby jim ta bomba spadla na druhou stranu, tak pokračují válku s Izraelem pravděpodobně, nebo minimálně se ten konflikt přesune ještě někam dál, takže ti lidé například utíkají tam, do toho jako bezpečného pásu vedle hranic. Spousta lidí uteklo v průběhu těch mnoha let konfliktu, jak už tady padlo, do těch okolních zemí. To, co my tady vidíme v Evropě, ten zlomeček lidí, kteří z těch milionů uprchlíků v celém regionu přicházejí k nám do Evropy, a ne teda úplně k nám do České republiky, ale se už ví do jiných zemí, především do Německa, tak jsou to většinou lidé, kteří už strávili několik let například v tom Turecku. Jak tam žijí? Jsou tam tábory, kteří jsou v táborech. Žít několik let v uprchlickém táboře není, i když podmínky jako základní životní podmínky přežití tam jsou poměrně slušné, tak asi si dokážete představit, že prostě bez naděje, že se vrátíte zpátky, protože ti lidé se pravděpodobně už přestávají počítat s tím, že by se kdy vrátili, když chtějí, kdyby v Sýrii byl mír, tak 95% si tam se vrátí. Myslím, je to můj odhad. Bez naděje, že bez práce, většina našich zemí okolních neumožňuje seznamům pracovat. Oni by chtěli pracovat, ale nemůžou, to jsou povolení, spousta lidí dělá na černo samozřejmě, ale ani to není jednoduché. Zkrátka tělenství lidé jsou unavení, vím, že někteří z nich se v zásadě rozhodli, že se vrátí do Sýrie, tam se vrátili, několik tam zabili, tak šli zase zpátky do Turecka, tak tam nějak jakoby pendlují. A teď teda posledních pár měsíců vznikla ta vlna, ti lidé si to řekli, že prostě Německo přijímá, tak teda pojďme, a to je ten důvod, proč se teda zvedli ti lidé, kteří se jako počítají na nějakých 5 000 poměrů.
důležitá věc je ta, že ti lidé vlastně v těch zemích jsou za prvé vyčerpaní a za druhé my jako mezinárodní společenství ne, že nezvládáme pomáhat jim a těm zemím, které je hostují dostatečnou v dostatečné míře a proto si uvědomí, že jsou to malé zemičky, jak Jordánsko, tak Libanon, tak například ten Irák, jsou to země, které prostě sami mají spoustu problémů. Co já jsem pozoroval tenkrát před těmi lety, tak se k němu chovali uprchlíkům syrským úplně skvěle, vítali je, investovali do toho, ale například v Jordánsku máte spoustu komodit dotovaných, vodu, chleba. Když se tam zvětší populace v řádech desítek procent, tak prostě ta vláda to musí zaplatit. Ta vláda prostě na to nemá. Já jsem byl v Jordánsku teď před třemi týdny asi a už je tam cítit také napětí. Tak Jordánci říkají, už je toho moc, už jsme unaveni, cítíme to, nemáme práci, středně beru práci, takže jakoby ta nějaká sympatie, která tam byla, prostě končí pomaličku, což může být další faktor, proč ti lidé prostě budou dál, dokud nedokážeme zásadně zainvestovat do toho, aby zásadně mohli žít slušně tam, kde teď jsou v rámci omezených možností. Co se málo ví, tak WFP, Světový potravinový program, v Jordánsku a v Libanonu zhruba v létě tohoto roku snížil dávky syrským uprchlíkům žijícím mimo tábory a polovinu. Uvádí se to jako jeden ze silných faktorů, proč ti lidé prostě už si řekli, jako už tady nemůžeme mít, musíme pro naše rodiny, pro naše děti hledat nějaké jiné řešení. Děkuji moc za následné informace. Já bych na poslední se reagovat, ale asi bych na příležitost paní Baškové nějakou reakci. Tak já strašně děkuju Člověku v tísni za angažmá, který jako je takovou hezkou vizitkou České republiky a určitě Člověk v tísni je organizace, o níž se v regionu ví a která také za to nesla své náklady, takže také vzpomínka na všechny vaše pracovníky, kteří v těch situacích položili v té oblasti život. Já si myslím, že je důležité tady zmínit jeden podstatný fakt. Nebylo to jenom Rusko a Čína, kdo zablokoval nějaký konzistentnější a koherentnější postup mezinárodního společenství v Sýrii. Já jsem strávila 5 let tím, že jsem se snažila udržet jednotu evropských států v Iráku a umíte si představit, že po irácké operaci to nebyl úplně jednoduchý výkon. Mnoho věcí se mi nepovedlo, ale tato věc se mi povedla. Bohužel v Sýrii došlo poměrně úplně na začátku k rozdělení evropských států, nejenom z názoru na to, jak tu situaci řešit, ale v názoru na klíčovou otázku postavení Bašára al-Asada. A já se musím vrátit do dob velmi, velmi dávných, kdy, a myslím, že jsme dneska na tom správném místě, zmínit aktivity Člověka v tísni na podporu syrské demokracie. V Sýrii byla demokratická opozice, ne, že nebyla, byla. V Sýrii podnikali čeští demokraté řadu kroků k tomu, aby syrskou demokratickou opozici naučili některým pravidlům, kterými fungovala Charta 77, aby podpořili organizaci, která se jmenuje Damašská deklarace. A nejenom v této souvislosti, ale v řadě jiných souvislostí, po kongresu strany BAS v červnu 2006, kdy Bašár al-Asad přislíbil, že zavede systém mnoha více politických stran, že decentralizuje zemi a že přizná Kurdům kurdství, to byly otevřené dveře pro to, abychom v té oblasti začali konat. A řada z nás v té oblasti konala. A v lednu 11. ledna roku 2007 se na půdě Evropského parlamentu také s mým přispěním uskutečnilo první veliké setkání syrské opozice. Měli jsme pozvaných 150 Syřanů ze Spojených států, z Velké Británie, z Německa Kurdů, ze Švédska Kurdů, ale také Kurdů z Bulharska a řady Syřanů ze Sýrie. Proč to jednání zmiňuji? Protože to bylo veřejné slyšení o Sýrii. A motem
toho veřejného slyšení o Sýrii v lednu 2007 bylo, já to řeknu tak, jak se to jmenoval, There is no peace without Syria. Jinými slovy řečeno, řada z nás věděla, že postavení syrské demokratické opozice je velmi vážným kamenem v demokratizaci Blízkého východu. Co se bohužel stalo po náletech na Libii, ke kterým došlo poměrně chaotickým způsobem a bez skutečně jakéhokoliv řádného mezinárodního rozhodování vlastně z hlediska rozhodnutí jednoho členského státu Evropské unie, nastalo velmi abruptní ne jakýmkoliv vojenským akcím v oblasti. To bylo přesně v té době, kdy ta syrská demokratická urbání opozice lidí z Hama Halabu Homsu se vypravila demonstrovat. Situace zašla až tak daleko, že v noci byli syrští lékaři podřezáváni ve svých vlastních bytech, aby nemohli druhý den těm demonstrantům poskytovat pomoc. Byla to nízkoletící helikoptéry a nízkoletící Antonovy, ze kterých byla vlastně ta demokratická opozice, prostě demonstrující lidi na náměstích, raněni nebo postříleni, nakládáni na nákladáky a odvážení za město. Já dneska musím říct, že z mých 30 hlavních politických partnerů z damašské opozice a lidí, kterým jsme pomáhali a snažili jsme se z nich vychovat tu demokratickou opozici v Sýrii, kterou dneska postrádáme, už nikdo nežije. Všichni byli lidi mladší, 15-20 let, než jsem já. Prostě v Sýrii v momentě, kdy vlastně došlo k tomu konečnému rozhodnutí, že se nezasáhne vojensky, už prakticky žádná syrská opozice nebyla. Takže řada z nás jsme byli ti, kteří jsme, a možná to je nemorální, vážíme dneska 250 tisíc lidských životů proti jednomu životu, hledali cesty, jakým způsobem řešit postavení Bašára al-Asada. Ale jedno jediné bylo jasné, že on a jeho nejbližší rodina musí ze Sýrie pryč. Bohužel v tom jsme nenašli podporu řady členských zemí a dovolte mi dneska s velkou hořkostí říct, nenašli jsme podporu České republiky. Proto máme Bašára al-Asada v zemi dál, proto se dál nejsme schopni dohodnout. Ve Vídni, to komuniké, které pochází 14-10 dní staré z Vídně, je komuniké, které je srovnatelné se závěry konference z ledna roku 2007. Taková je situace, musíme s ní umět žít. Neumíme řešit situaci klasickým způsobem, protože nechceme zasáhnout vojensky. A nejenom, že nejsme intervencionisté, ale jsme taky non-interference, takže nebudeme zasahovat ani tak, ani onak do vnitřních záležitostí. Takže vlastně hledáme alternativní řešení. Alternativní řešení jsou vždycky dražší, náročnější, než jsou klasická řešení a potřebují víc peněz, víc flexibility, víc adaptability a víc přemýšlení. To je, myslím, taková stránka k Sýrii. Co se týče života uprchlíků, a já jsem strávila 5 let tam, kde jsem strávila, a věřte mi nebo ne, jsem šťastná, že jsem v Namibii, protože mě přestává tolik tlačit moje noční můra. A moje noční můra nejsou mortars, není bezpečnostní situace. Toto ty poslední zážitky z posledního roku, z návštěvy, kdyby to byly uprchlické tábory, 10% z těch lidí jsme schopni mít v něčem, co rádi nazýváme táborem, na 1000 rodin, protože tyto lidé se počítají po rodinách, máte jednu latrínu pro muže a ženy společnou. A z těch vás, kdo se vyznají v některých těchto otázkách, 9 hodin večer, tam není žádné světlo v těch táborech. Pro mě úplně nejstrašnější je míra sexuálního násilí v těchto lokalitách, která je strašlivá. Nemluvím o hygienických podmínkách, které prostě jsou šílený. A propuknutí cholery je jasná věc, to je tam, kde není voda a není sanitace. Takže ti lidé nejenom, že nemohou sehnat práci, ale my je držíme skutečně na flašce plastikové vody, kterou tady nemám, abych s ní demonstrovala. Na flašce plastikové vody můžete držet lidi měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce. Mnoho z nich jsou křesťané, kteří odešli z území, ať už v Sýrii nebo v Iráku, kde obdělávají odnou půdu, mají prostě staletí téměř svůj kostel a svý políčka. Jsou to poslední lidi, kteří by se chtěli někam dostávat a drát jinam. My jsme strávili loňskýho 24. prosince s Federikou Mogherini návštěvou těchto křesťanských komunit. A je strašný, když se všichni na vás koukají a dobrou angličtinou vám říkají, kdy se budeme moct vrátit.
a běží měsíc a je 5 stupňů a běží další měsíce 55 stupňů a oni pořád mají tu flašku vody, kartáček na zuby, sušení mlíko a jednu latrínu na 50 tisíc lidí. A to, co pro mě bylo hodně překvapivé a nečekala bych to, je to lidská zkušenost, to, po čem se začínají ptát a co my jsme se začínali snažit dělat, jsou školy. Po tom roce, vlastně od června 2014 do června 2015, mám ty normální lidi, co jsou v kostelích, co jsou v nedostavěných panelácích, se začínají ptát, kde bude škola. A téměř nedostatek toho, že nemají kde fyzicky být, že nemají elektriku, že nemají sanitaci a že nemají školu. A když potom přijdou deště a všechno to jsme to, tak ti lidi prostě jdou, oni moc zase tak nepřemýšlí. Já vím, že se z evropského hlediska povídá o tom, že paní Merkelová je svým způsobem pozvala do Německa. Já jsem byla v tolika situacích, kdy ti lidi už by prostě šli. Jenom na jejich od Kirkuku, na území, který já jsem měla na starosti, 500 tisíc lidí, kteří jsou v zóně bezprizorní, protože do Kirkuku nemůžou ani mezinárodní humanitární organizace, protože se tam prostě všichni bojí. Já především Moskva vám děkuji za to svědectví. Pro mě to je třeba taky strašně zajímavá zkušenost, že je to od vás. Protože já jsem třeba se s těmi lidmi setkal, když jsem byl jako dobrovolník v Srbsku, v Maďarsku, v Rakousku. A třeba teďka se chystám do Řecka na Lesbos a vím, že prostě se budu potýkat pořád s těmi samými lidmi. A budu prostě vidět tu zoufalost těch jejich tvářích, jo, a člověk si říká, jo, tady jsou ty mrazy a špína a nemoci a tak, jdou v podstatě bez věcí, my jim zajišťujeme úplně ty nejzákladnější potřeby a oni prostě mají úsměvy na tvářích, protože to je, jako co si s tom mám cít, když mají úsměvy na tvářích, no to asi znamená, že asi jdou od někud, kde bylo ještě hůř a já si to prostě nedokážu představit, jako jak musel být tam právě, proto jsem rád, protože jsem sám nebyl v těch uprchlických táborech a už vůbec jsem nebyl v místech těch konfliktů, jsem tak rád jakoby dozvím, jak to tam vypadalo. No tak, jestli můžu tady ještě na chviličku zůstat, opravdu, jak se vám představit ten život v tom uprchlickém táboře ve smyslu, co tam třeba jakoby ti lidi dělají? To vlastně asi jako otázka na oba naše hosty. Jo, takže dozvěděli jsme se o špatných hygienických podmínkách, jídlo tam určitě není, jakoby, je to prostě na nějaký základní potraviny a voda. No a školy, nic takového. Opravdu, já se to nedokážu představit, co mi to můžete nějak přiblížit. A myslím, že bude asi relevantnější mluvit právě o těch 90% vnitřních uprchlíků v Iráku nebo vnějších uprchlíků, to znamená lidí z okolních zemí, kteří nejsou v těch táborech. My teda jako nevládní organizace se pořádně do těch táborů ani nedostaneme, že nám to místní autority nechtějí moc umožnit, ale stejně jakoby těch většina lidí jsou mimo, jsou to lidé, kteří třeba často žijí v nedostavených domech nebo úplně rozestavených domech, kde jako nejsou ani zdi a okna. My se taky snažíme ty pomoci s nějakou, říkáme, inventarizace, dáme nějaký kamínka, topivo, deky, ale jsem rád, že to paní Hybáčková zmiňuje, to se snažíme hodně dělat, jak v Sýrii, uvnitř Sýrie, tak v Turecku, tak v Iráku, jsou třeba právě ty školy, snažíme se postarat o ty děti, aby prostě mohli aspoň do té možné míry, která je samozřejmě strašně nedostatečná, ale aspoň trošku mít nějaký normální život, aby tam měli zároveň prošlené pedagogy, kteří se dokáží o ně postarat i po nějaké psychologické stránce, aby dokázali pracovat s těmi traumaty, které ty děti mají. Já bych tady možná otevřel nové téma, nebo téma, které tady ještě tak výrazně nepadlo, a to je financování těch operací, protože my v Sýrii jsme poměrně velicí, v Iráku máme kapacitu na to dělat výrazně víc, mimochodem začínáme rozhodovat i v Kirkuku, ale moc to nejde, třeba to nejsou prostě peníze. A když se podíváte například na tu Sýrii, my tam ročně pomáháme v hodnotě, naše pomoc má hodnotu na počínáme peníze nějakých 300 milionů korun. Tady paní Hybášková reprezentuje Evropskou unii, od ní máme zhruba 100 milionů, od britské vlády máme dalších 100 milionů, od švýcarské a německé vlády máme dalších 90 milionů, od české vlády máme 2,5 milionů korun. Od českých dárců máme 10 milionů. Takže
vrátit tímto, ale prostě ty peníze, jako by, jo, my tady posíláme policajty do Maďarska, což jako jsme jim spoustu peněz, právě kdyby jsme místo těch dvou, aspoň jako 10 tam dali, tak by to bylo lepší. Na Irák například, kde jako by těch peněz je asi teď akutně potřeba ještě víc s těmi novými krizemi. Já teda jste v úvahu té finanční stránce věci. Česká republika nemá to letošní číslo 2015, ale doufám, že se nějak zvedá, nebo je zvedáno, nebo se zvedá. Já nikdy nevím, jestli je, nebo se. A 100 milionů korun jsou kolik? 3,5 milionu euro. Za 3,5 milionu euro máte týdenní ani ne provoz tisíce rodin někde. Tak to prostě 3 miliony euro nejsou vůbec žádný peníze. My jsme nastartovali vlastně od srpna 2014, a to je něco, co se mi povedlo, tedy evropský a civilní ochranný obranný mechanismus. Dodali jsme do Kurdistánu 6 000 tun evropské humanitární pomoci a uvolnili jsme v tomto roce, jenom v roce 2015, 100 milionů euro. 100 milionů euro nejsou vůbec žádný peníze, ale nám se podařilo odevřít strašně dobrý úřad Evropské humanitární pomoci, známé ECHO v Erbílu. A já se musím pochlubit tím, že se nám podařilo 8 z 10 euro používat uvnitř Islámského státu. Včetně mýho posledního podepsaného papíru, což je vakcinace proti measles a uvnitř toho území, a že 4 z 5 euro nešly do OSN. A není to tak jednoduchý, já jsem absolutně proti OSN, jsem bývala byla, ale fakt je, že když máte, to je strašně dlouhý povídání, který je pro veřejnost velmi zkratkou, jako spousta z nás, nových zemí a liberálů a podobně, máme hluboký odpor k OSN, ale prostě realita je taková, když máte tak ohromnou krizi, jaká je v té oblasti, máte 20 milionů lidí někde, tak jednotlivý členský státy poskytnou 10, 20, 12. Ale prostě ta struktura té pomoci, ta je daná světem. Jo. Světová WFP je WFP a oni jsou od toho, aby dodávali vodu a potraviny. No, nemají na to kapacity, přispívají na to celý svět. Že v současné době jenom v Iráku jim chybí na skutečně na akci, na dodávku 500 milionů dolarů do konce tohohle roku, což je číslo teda včerejší OSN z Iráku, to je realita. No. Prostě chybí peníze strašlivým způsobem. V Evropě se pořád říká, proč neplatí státy Rady pro spolupráci v zálivu. Saudská Arábie takhle bona fide loni uvolnila 500 milionů dolarů. V zásadě skončili na okamžitých platech a na tom, že OSN vůbec v té oblasti přežilo. Jo. A zeptejte se českých politiků, kolik Česká republika přispívá Světové zdravotnické organizaci, kolik přispíváme na UNHCR, kolik přispíváme na WHO. A když potom vidíte ta čísla, tak tady máme pořád otázky, kam s tím řešením, a možná, že je pomalu čas se směřovat k tomu řešení. Česká finanční pomoc v této zoufalé situaci, já se omlouvám, je zcela neadekvátní, ale já budu brutální, to není a nechci single out, nechci vyřazovat Česko. Je to nějaký problém 11 až 12, včetně Chorvatů, nových členských zemí. Jo, je to, nějak jsme si ještě nezvykli, zatímco Holandsko dává kolik 7% HDP na rozvojovou a humanitární pomoc, tak Polsko, Estonsko, Bulharsko, Česká republika, Slovensko, já právě chci, aby to zaznělo v tomto kontextu, jsou prakticky nepřítomní. No, takže těch ohromných, ten vlak těch všech nových obyvatel vlastně do těchto z těch věcí skoro vůbec nepřispívá. Nepřispívá finančně pořád, protože je disparita kupní síly vůči západním státům samozřejmě, ale ani adekvátně této disparitě. A pak se ptáme, co máme dělat. Jeden z důvodů, pan Zaorálek bude psát dopis pro radu ministrů, že bychom měli posílit obranu hranic. No to je Frontex a Frontex má tolik peněz, kolik mu dají členské státy. No tak to je taková hezká věta, když si to nenaplníme finančně. A druhá věc, bohužel, je ta, že ve světě je ohromné množství je v Evropě veliké množství peněz, které jsou v evropské rozvojové pomoci, která je bohužel strašně
komplikovaná, zdlouhavá, je tak zabezpečená proti tomu, aby byla rozkradená, že je strašně pomalá a neefektivní. V současné době se rozvíjí velmi vážná debata o tom, jak způsobit, aby školy, které opravdu při vší snaze musíte jít proti evropskému právu, když chcete evropský rozvojový peníze umístit v uprchlických táborech pro okamžité použití vzdělání v nouzi. Zakládá se ten veliký fund Emergency, Education in Emergency, prostě protože nemáme legislativní nástroj, jak použít prostředky evropské rozvojové pomoci pro to, abychom mohli postavit školy v těchto táborech. To je realita. Budete se divit, když se odehrávají debaty a rok 2016 bude ve znamení toho, jak desítky miliard euro skutečně nějak zprovoznit, abychom mohli poskytovat vzdělání, vodu, sanitaci a v zásadě ty úplně nejzákladnější věci, které jsou v těchto oblastech potřeba. A zase, bohužel, žádná z těch nových 11 zemí nemá rozvojové ministerstvo, nemá rozvojového ministra a o debatách o použití rozvojových prostředků na stabilizační fázi posthumanitárních krizí, protože my ty lidi držíme na okamžitých humanitárních prostředcích, do toho nové členské státy vůbec nezasahujou. To mě trápí snad skoro nejvíc. Děkuju. Než dáme prostor ještě otázkám z pléna, tak jenom velice krátká otázka a velice rychle odpověď poprosil. Kdo to vlastně rozhoduje? Tady jsem to jako nepostřehl v tom, ale kdo rozhoduje tedy o tom, kolik těch peněz uvolníme na české úrovni a na té evropské úrovni? Ministerstvo financí a další ministerstva, které mluví proti. Ale ministerstvo zahraničních věcí je to klíčové, které budou ty peníze rozděluje, ale samozřejmě to je jenom otázka ministerstva zahraničních věcí. Dokonce bych řekl, že většina lidí na ministerstvu zahraničních věcí by byla silně pro navýšení prostředků na jak humanitární, tak rozvojovou pomoc. Já bych paní jednověký doplně k tomu říkala paní Hibášková, je to, dáváme málo, dáváme méně, než jsme se zavázali dávat. Rozhodně jsme se nezavázali dávat tolik, kolik dávají ty bohaté severské země nebo Britové. Co se týče humanitární pomoci za Českou republiku, je to ostuda. Co se týče té rozvojové, i toho, jak to děláme, tam bych řekl, že jsme vlastně nejlepší z těch nových členských států. To je nutno říct, že tady se docela dost povedlo, i když máme ještě daleko některým dalším. Ale co se týče humanitární pomoci, roční rozpočet na humanitární pomoc České republiky v zahraničí je 75 milionů, to je opravdu výsměch. No a to ještě na evropské úrovni, potom no, já i v té rozvojové části skutečně nejenom Člověk tísní, ale řada českých organizací přímo působí v té rozvojové pomoci, ale to, co nám ukazuje současná migrační krize, a zdaleka nejde jenom Blízký východ, já se teď učím africkou migraci, což je snad prošli bohužel ještě daleko větší, než je krize na Blízkém východě, tak to jsou tak ohromný, masivní problémy 21. století spojení s tím, že prostě se masy lidí dali do pohybu a budou v tom pohybu, že to potřebuje masová řešení. Samozřejmě ta lokální řešení pomoci komunitám jsou velice významná, protože stabilizují určitý neuralgický body, jak se pomůže těm komunitám na těch místech, kde je to potřeba. Ale to, co je potřeba, je, aby se těch 11 ministrů zahraničních věcí, potažmo financí, ozvalo v tom, jak ta rozvojová pomoc bude strukturovaná a tam tedy ani hlas České republiky příliš nezaznívá, což mě je prostě právě strašně líto. K celé té finanční oblasti je to, myslím, jenom ten nástroj pro rozvojovou pomoc v současné době 600 miliard euro, které směřují nějak a drží řadu zemí nad vodou, ale je potřeba to základním způsobem přebudovat a je potřeba, aby v tom světová odborná veřejnost, aby v tom třeba lidé, kteří reprezentují trendy v českém školství, protože se začíná ukazovat, že skutečně školství je tím jedním z klíčových bodů stabilizací společnosti a vývojů společností, abychom třeba v této oblasti měli hlas. A bohužel si myslím, že v této oblasti příliš hlasu nemáme. My prostě zatím to záplatujeme skutečně tou humanitární pomocí a to při vší úctě je řešení, které končí prostě lidmi ve Slovensku, v Makedonii, v Maďarsku, na evropských nádražích. To prostě není řešení. A byla minulý týden veliká konference v Berlíně právě hledající ta inovační, flexibilní a adaptační řešení,
protože vlastně, když tady nejdeme klasickými cestami, musíme je hledat. A ten slogan byl strašně hezký a týká se i těch peněz, jo. It's not a problem to be solved, it's a challenge to be managed. Jo, moc krát děkuju. Takže ještě bych chtěl doužit toho, že předtím, než dám tady ještě to slova, toho, že mám tu projekci, a já jsem jenom jakoby, tohle se vlastně musel jsem bavit s paní Baškou předtím, tohle je statistika, kterou dělá Mezinárodní organizace pro migraci, a když se jdeme trošku dolů, tak tam jsou poměrně, jo, pěkné obrázky, jo, takže, jo, no tak, ty si můžete, ne, odsud mapku, aby tam bylo vidět, tak tak super, jo, jo, to je Irák, to je Irák. A tady jakoby vidět, nechci teda lhát, ale myslím, že by to mělo být, kde se koncentruje nejvíce těch vnitřních uprchlíků, jo. A tady je třeba vidět, že v té západní části, ve které se jakoby tam nejvíc bojuje společně s tím jihem, tak oni se tam přesouvají směrem do Bagdádu a potom do těch severnějších provincií, nebo jak je správný název těch správných jednotek. Jo. Takže takhle, to mi připadá jako celkem jako zajímavá čísla, kde to můžeme vidět podle nějakých těch statistik. Ještě když se podíváme na další obrázky níže. Tak já si ještě můžu doplnit, jenom my třeba s Piráku pracujeme nejvíc v oblastech, kam se vrací ty uprchlíci, ale se vrací téměř okamžitě. Tam já teda v Kurdistánu, v Dohuku, když pešmetové kurdské jednotky ozbrojené dobí od Islámského státu nějaké území, ti lidé tam vlastně okamžitě jdou a my se jim okamžitě snažíme pomoci vlastně jenom stabilizovat, pokud je to teda bezpečné, pokud není nějaká rozdíce, že se to zase odrozí. Já jsem z statistiky dočetl, že ta organizace už evidovala 403 tisíc lidí, kteří se vrátili zpátky do domů, ze kterých utekli. To je jako celkem zajímavé, protože se pořád bavíme o těch milionech, kteří jako utíkají jako pryč, ale že třeba půl milionu se vrátilo zpátky, jo, a to ještě v době, kdy tam je takovýhle stále konflikt, tak o tom se třeba vůbec nehovoří. Tahle hlavka asi ne, tak ještě trošku níž. Níž další mapku nějakou. Aha, jo, tady, no. Tady je přímo jakoby z konkrétní provincie, jakoby kam oni utíkají. A zase jako vidíme tam, jak oni utíkají směrem třeba ten východ a tak. A to se bavíme prostě o jako obrovských masách lidí, kteří najednou zaplaví ty provincie, které dosud jako byly mnohem méně jako obyvané, jo, a najednou prostě tam je se vlastně ta západní polovina toho jeho zápřesně do té dvě. No jakože musím dokud představit, jakože ty podmínky tam musí být hrozné. No, já jsem o tom chtěl, jsem to chtěl ještě více rozebrat, ale bohužel nemám moc času. Já teda jenom k těm číslům návratů, jo, je jedno strašné číslo, které mám i já na svědomí. A bavíme se o zhruba 200 až 220 tisících lidí, kteří se nám vrátili do Islámského státu. Kteří radši jdou zpátky do Islámského státu. A tam ty statistiky jsou, má tady 220 tisíc lidí, je to 110 tisíc žen. Protože prostě tam, kde jsou, tak nic není. Ještě jenom mám tam nějaké obrázky, teď na tom jakoby druhém, tak to jako jenom pro představu možná, že už nějak dělá komentovat. Já jsem tam jako naťukoval jako uprchlický tábor v Jordánsku, tak jsem si jako představit, není to teda žádný luxusní hotel nebo tak. V podstatě jako velké množství stanů, na velké množství z nich jde to vidět druhý řádek, třetí obrazek zleva. UNHCR, jo, tak to je modrý symbol, což znamená, jako já nevím teda, protože, a mají tam všechny ty stany takhle, jo, takže dokážu představit, že by ti lidi spali, kdyby tam jako nebylo ta organizace a nedala jim aspoň ty stany. Jo, takže prostě množství lidí a takhle se koncentrují. Právě jsem se ptal, protože když se podívám na ten obrázek, tak se dokážu představit, jako, co tam teďka děje, jo, jako, jak, kde tam, co dělají jako ty děti, jestli chodí někam do školy, nebo jestli jestli s nimi hrají, jestli tam mají fotbalové hřiště, jo. To jsou vlastně takové věci, každodenní život, který člověka zajímá, že jo. Tam samozřejmě ta politika, tam to jsou strašně důležité věci, které všechno určují, ale pak, když jde takové situace, tak mě jakoby zajímá, jak se v tom žije v tom táboře. No a potom ještě na těch dalších stránkách, tak tam už mám jako zase jiné obrázky, jako měla by to být třeba z jiných zemí, doufám. Jo, takže to zase tam prostě vidím ty samé stany. No, rozbahněná
jakože asi infrastruktura si myslím, že žádná. A těli tam jako žijí, není to jako tábor, ve smyslu, že tam jako na dva týdny, že, a potom se vrátíte zpátky, ale prostě těli tam mnohem spíš žijí, přežívají si myslím, že by to byl lepší věc. Ale nechci tak vydal komentovat, do toho tam ty hosty. Jo, no nicméně já už asi staně protahnu, co jsem chtěl tomu říkat, takže v tuhle chvíli my bychom měli ještě druhý mikrofon. Aha, nemáme druhý mikrofon, takže dám otázky, teda ne, budou otázky, ale budu dát otázky a všem se budu dělat, takže má někdo nějaký dotaz, všechny komentáře, takže tam pán, tak jo. Dobrý večer, Marek Stýblo. Já bych vám chtěl poděkovat za tu zpětnou vazbu, protože člověk se mohl vědomí, v jakém neskutečném kontextu žijeme, zvlášť teda, když je konfrontovaný s takovými obrázkama. Já bych se chtěl zeptat, vy jste to zmínili, že to je v podstatě v tuhletu chvíli všechno o přežívání, o tom jakoby zajistit to přežití. Jaké vidíte teda další možnosti toho, aby jsme se pokusili nějak nastoupit cestu do nějakého řešení. Co bychom teda mohli dělat my jako evropské země pro to, aby jsme teda pomohli to nastoupit nějakou pozitivní cestou. Je to o tom vybudovat tam školy, aby v podstatě ty lidi, kteří žijí, ti mladí, nezačali nás mít třeba ještě více neradi a jakoby ty, řekněme, naše hodnoty v nějakém stavu jakoby zoufalství dlouhodobého. Co teda bychom měli udělat my jako evropské státy pro to, aby jsme to nějak k tomu pomohli? Děkuji vám. Tak já se ujmu slova politické odpovědní jedinec. To, co jsme měli udělat, bylo zavést bezletovou zónu v Sýrii, která by v těch prvních měsících zastavila zmasakrování té existující urbání demokratické střední třídy, která v Sýrii existovala. To jsme propásli, to se nestalo. Tím pádem se ta země rozpadla do mini státečků, mini území, větších území a absolutního chaosu. Já si pořád neumím představit jinou cestu ven, než cestu peacekeeping operace jugoslávského typu. Ráda bych viděla jiné řešení, ale já žádné jiné řešení nevidím. A protože k tomuto řešení nemá nikdo ani peníze, ani politickou vůli, ani vlastně neexistuje politický konsenzus v současné době, tak k němu nedojde. To znamená, že to klasické řešení v tento okamžik není. Takže hledáme ta řešení alternativní, to je o tom, už jsem mluvila, a ta jsou složitá. To první alternativní řešení je zachytit ty lidi aspoň tam, kde jsou. V dnešních dnech to ovšem znamená Itálii, Řecko, samozřejmě nesmírnou miliardovní investice do východního Turecka, snaživý investice inšála do Jordánska, do Libanonu, kde ta situace je tak křehká, že je možné, že o ty investice přijdeme. A ty investice znamenají kromě toho, že jim umožníte aspoň tyto tábory, protože v těchto táborech, třeba právě v Iráku, ale dneska už i v Jordánsku, na celých těch územích severní Sýrii je jenom 10% z nich, co mají štěstí, že jsou v těch stanech. 90% není ani v těchto táborech. Takže aspoň vybudování těch táborů, aspoň dodávky základních potravin, potravinových balíčků a nepotravinových balíčků. My jsme v loňském roce jako rozhodnutí Evropské unie hodně za to vděčím mezinárodním organizacím udělali průlom v jedné věci, že se konečně podařilo změnit evropské myšlení v tom, že než jim dodávat stále stejnou zubní pastu, sušené mlíko a dek, když jich mají 15, ale právě třeba nemají ten zubní kartáček, tak Evropská unie přijela rozhodnutí o caching, to znamená, že se poměrně velice složitě vypočítává, kolik euro na měsíc se jim dá dát jako rodině minimální dávky, což třeba pro Irák je 330 euro, ale ty dávky jsou různé podle oblastí, aby ti lidé byli jako důstojné bytosti tam, kde je trh,
A kde, když jim dáte peníze, nespůsobíte bláznivou inflaci, že všechno bude stát stokrát tolik, kde se to prostě dá udělat, tak jim dát peníze, aby se aspoň cítili svobodní v tom, si rozhodnout, jestli to utratí za sušený mlíko nebo za zubní kartáček, to prostě nejsou zvířata, které držíme v klecích. Takže ta minimální snaha je udržet tam aspoň touto pomocí za 330 euro deku zubní kartáček a vodu, ale v tento okamžik se bohužel nedaří ani to. Je ten úplně první předpoklad. Ten druhý předpoklad jsou ty stabilizační procesy tam, kam se vracejí. A to znamená způsobit, aby ty oblasti byly odminované. Islámský stát je strašný zlo v jednom partikulárním aspektu. A to je používání neuvěřitelného množství trhavin, který prakticky ničí cokoliv, do čeho se ti lidé mohou vracet, ničí školy, ničí cisterny na vodu, ničí vodní zařízení, ničí cokoliv, do čeho ničí záměrně nemocnice, takže tam, kde se ti lidé vracejí, tak prakticky v momentě, kdy se to takzvaně odminuje, ono tam nic moc nezbyde, takže to všechno potřeba stavět znova, včetně těch škol. Takže samozřejmě to stabilizační úsilí. Zlobíme se na Němce, ale jenom v loňském roce na stabilizaci těch pár míst zpětně dobytých v Iráku, Bejdžíngu a Tikrit Německou uvolnilo 260 milionů euro takhle. No. Aspoň tato čísla, čili to stabilizační úsilí jako druhý bod. No a třetí bod je samozřejmě prostě skutečně použití nějakých dlouhodobých rozvojových evropských prostředků rozumným způsobem. A tady já si řeknu svý dvě politické věci, které zase předpokládám, že váš kulturní kapitál tuto debatu dovolí. A je to určitě otázka, které se ve světě říká family planning. Prostě my neumíme těm lidem ani v těch táborech, ani v městě táborů, protože jsme politically prudent a protože jsou to muslimové, tak začít s nimi debatu v tom slova smyslu, co myslíte, že byste třeba počkali, až se budete moct vrátit do svých domovů a odložili další dítě třeba o ten rok, o dva. Já nehovořím o tom, že bychom měli říkat, že nemají mít děti a že nemusí mít děti každý rok, když žijí v těchto táborech. To třeba by vyžadovalo určité politické a sociální úsilí. Bohužel tato debata vedena není. A pak je ještě jedna debata, ta daleko zoufalejší, a to je debata o tom podpořit ty mírumilovné, tiché a rozumné muslimy, tom, co je správný a rozumný islám. A to se také nikdo neodváží. Já mám poprosil kratší odpovědi, ale jako to super, že máte, já jsem strašně na to, je to mnoho lepší, než kdybych třeba jako já musel mluvit za vás, já jsem rád, že jste jenom potkám, poslovkám, nebudu, ale pak kratší, aby se třeba dostal na více dotazů. A já nevím, jestli třeba mám chvíčku. Já zareaguji stručně, nicméně byste zmiňoval, že pomáháme těm lidem přežívat. To je přesně to, co se snažíme nedělat, nebo dělat v minimální nutné míře. My třeba i v Sýrii, uvnitř Sýrie se snažíme podporovat drobné zemědělství, podnikání. Ti lidé tam jsou, ti tam žijí. Sýrie pořád ještě uvádí se s tím sníženým počtem lidí, kteří tam žijí, je schopná se uživit. Tam je půda, jsou tam lidé, i když to všechno běží, bohužel tam plíny zrovna má pod kontrolou islámský stát většinou nebo režim potřeba na sera, takže jako nejtak jednoduché, ale pořád takové to drobné malé podnikání žití je možné, takže není to jenom o tom, že se snažíme víc a víc dávat buď to cash, nebo dáváme někde v Syrii z bezpečnostních důvodů vouchery, to znamená, že si člověk nakoupí, co chce v obchodu podle své vlastní volby, ale nedostane peníze, ale dostane nějakou poukázku, my to potom proplatíme těm obchodníkům. Snažíme se právě podporovat ty lidi, kteří chtějí prostě nějak důstojně normálně žít, ti lidé tam budou žít další roky v té válce. Prostě není to o tom, že by měli dostávat balíčky, to je vlastně jakoby věc, která se minimalizuje. A pak už jenom poznámku rychlou, co byste jako říkal na konci, jo, family planning, to je tedy hrozně zajímavé téma. Celý svět se bojí toho, že nás bude příliš, jsou různé křivky demografické, které ukazují, kolik nás je. Já tady trošku nesouhlasím, nikoliv z statistických důvodů, ale z důvodů pragmatických. Když se podíváte na statistiky, tak země, kde mají rodiny nejvíce dětí, z těch zemí, kde jsou statistiky dostupné, je Afghánistán a Demokratická republika Kongo. A to je nějaké číslo dva roky staré, takže země dvou nejhorších konfliktů. Takže ti lidé, když mají vzdělání, mají nějaký normální život, tak potom těch dětí mají mít. Já moc nevěřím tomu, že ta zpráva mějte mít děti vlastně pomůže. Myslím, že je to trochu slepice nebo vejce.
problém, ale že možná bychom měli víc investovat do toho, aby ti lidé žili v nějaké normalitě a měli přístup ke vzdělání a potom ta redukce počtu dětí bude automatická. Tak jo, další dotazy? Moje jméno je Hlavatý a já jsem se chtěl zeptat na tohle nebo komentovat. Já vím, že pobytuje každý generálem, ale jestli tomu dobře rozumím, tak tuhle krizi začala americká intervence v Iráku. Jo? A otázka je za prvé, samozřejmě, jak říkám, teď už se to zpátky nedá vrátit, moje otázka je teda, kde je odpovědnost Američanů? Proč to je blbost? Naopak, vzniku na podlebního názoru, to celý problém Sýrie je v nečinnosti Spojených států. Jo, děkuji, já se vzniku na rovnou politiku. Tak, tak, tak. Politická otázka, politická odpovědnost, já jsem těle z těch, kdo jsou, kdo podpořili americkou okupaci Iráku. Já se předpokládám, že si mohu dovolit velice nehostinný příměr, který je možná brutální, ale na vysvětlenou. Periodicky na Blízkém východě už od doby konce Osmanské říše dochází k tomu, že vlivem konstelace mezinárodního společenství jsou vytvářena politická vákua, která vytváří bezpečnostní vákua. Toto nastalo po první světové válce. Daleko horším to nastalo po druhé světové válce. Lidé jako já jsou odpovědní za to, že jsme si neuvědomili, že konec světové války, konec studené války na Blízkém východě je tak významným koncem dalšího uspořádání, že vytvoří politické vákuum, které bude následováno bezpečnostním vákuem. To je to, co se v zásadě stalo. Po druhé světové válce, když se vypařili Francouzi a Britové, tak v každé jedné zemi došlo k revoluci místních demokratických důstojníků. A jednu zemi převzali zpravodajské služby policejní a druhou zemi převzali zpravodajské služby vojenské. Vojenský režim, policejní režim, vojenský režim, policejní režim. Jedna strana Spojených států, jedna strana Ruska. To bylo tak vážnou zátěží normálního vývoje té oblasti, že bylo zřetelné, že když skončí bipolární svět, tak musí skončit i toto uspořádání. A dětství pana prezidenta Havla a mnohých, kteří jsou okolo jeho knihovny, že jsme se velmi snažili o to, aby ten přechod od konce studené války na Blízkém východě byl méně abruptní než to, co se odehrává. Bohužel se to odehrává. Vstup Američanů do Iráku je věcí, která následovala po daleko strašnější věci, a to jsou mezinárodní sankce v Iráku. A já jsem včera měla příležitost být na veliké konferenci v Londýně, kde bylo 14 hlavních guvernérů všech těch iráckých provincií a všichni se mnou souhlasili, že ten začátek a ta podstata irácké tragédie není rok 2003, ale je rok 1991. Ta země se do dneška prostě lidský kapitálově schopnostně z toho nevyhrabala, plus iránsko-iránská válka, takže on je to docela dlouhý řetězec, který se ale netýká jenom Iráku. Já opakuji číslo, za kterým si stojím, počet obětí režimu Saddáma Husajna je 4,6 milionů lidí. A kdybyste viděli ty hromadné hroby, a kdybyste viděli ty rozsudky, tak byste chápali, že mnozí lidé, kteří neměli nic společného s chemickými zbraněmi, ale kteří velmi dobře věděli, že to je zdaleka nejbrutálnější režim celé oblasti, který prostě musí skoncovat, tak se postavili za ten konec režimu. Skutečnost, jakým způsobem Američané potom tu situaci zbastlili, to je samozřejmě odpovědnosti nejen jejich, ale lidí, jako jsem já, jako je mezinárodní společenství, ta situace byla zbastlená. Ale představa, že můžete držet ty společnosti, a že to je Libie, a že to je Sýrie, a že to je Irák, na týrání s pravdejskýma službama, to prostě nevydrží. Jo? Zavádí se ve světové politice konečně rozumný termín sustainable stability. Jo? A jestliže máme představu, že stabilita Kadáfího režimu, nebo Bašárova režimu, nebo Saddámova režimu je v tom, že zavíráte lidi plus ultra stále a stále do vězení a mučíte elektrický proudem, to prostě jednoho dne praskne.
A my jsme věděli tyhle věci o Blízkém východě a proto teda se vracím k tomu vulgárnímu a promiňte mi ten příměr. No. Je prostě mísa a v ní je maso. To maso prvně smrdí, pak schnie a nakonec zčervivý. A to, co my jsme udělali, my jsme odevřeli tu poklici a teď nám ty červy vezou po celém Blízkém východě, my nevíme, co s nima. Omlouvám se. Jo, tak děkuji. Já se chci v prvé řadě třeba ocenit, že paní velsankyně dokáže být sebekritická takhle, protože si myslím, že to je něco, co je jako důležitou lidskou vlastností a uvědomit si vlastní chyby a nebát se jako je přiznat, že jo. Takže to bych chtěl jako za sebe jako ocenit. A chci se ptát, jestli můžu, jestli už nechcete na nějak bezprostředně reagovat. Já poznámku k té Sýrii samotné. Revoluce v Sýrii nevznikla, jak si mnoho lidí myslí, že by někdo zaplatil, tak to prostě není. Ty lidé prostě byli naštvaní, bylo to také způsobeno suchem, nějakou krizí ekonomickou, jako celé arabské jaro. Lidé šli do ulic se úplně stejnými požadavky, jako lidi tady u nás v 89. roce. Syrskou revoluci nikdo nezaplatil, ani Američani, ani nikdo jiný. Jak se k tomu staví teďko Američani, k tomu, co napáchali v pozovkách předtím, asi víte, že mají teďko jiného prezidenta. Já osobně bych uvítal, kdyby byl aktivnější v zahraniční politice. Myslím, že tady jako ten hlas poučený možná z minulosti, ale prostě silný hlas silných Spojených států, když započítáme tu slabou Evropu, která není schopná se ani domluvit technicky na tom, jak zajistit průchod uprchlíků Evropou, když se posílejí lidi jako dobytek od hranice ke hranici od plodu k plodu, tak prostě tady teď jakoby chybí na té jako západní straně světa nějaké rácio a zároveň síla jednat. A jestliže se bavíme o nějakém polarizovaném nebo polarizujícím se světě, tak je to prostě ohrožující pro nás. Tohle to, že prostě se nedomluvíme a samozřejmě jsou na té druhé straně, ne že všichni muslimové, ale jsou tam prostě síly, které prostě mají vidí velmi rády, včetně těch největších extremistů z Islámského státu například. Máme čas na poslední otázku. Že se tam slyší někdo? Jo, to jsme tři. Paní Drava první, takže to je bílé molence. Jo, super. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli je nějaký způsob, nebo jaký jsou možnosti přijmit Turecko, aby nemasakrovalo Kurdy. Děkuji za tu otázku, já sama se jí vrátím, bavila jsem se s ní včera. Já musím uznat, že pan prezident Erdogan je nesmírně obratný politik, který skutečně dokáže použít všech prostředků, které má, včetně atraktivity svých leteckých vojenských základen pro americké letectvo. 12 let tu držel v rukávě, když bylo nejmuž taky vydal na prostě přesný okamžik, což svědčí o veliké politické schopnosti a celou dobu nemá rád Evropskou unii a dokázal se těsně před volbama se všema v Evropě zkamarádit, což je naprosto neuvěřitelný tak a ještě dokázal se skoro nerozkmotřit s Rusama, když jim málem několikrát jsem dali a se střelili letadlo. Je to velmi tvrdý to pozorovat, je velmi tvrdý pozorovat to, že dochází k bombardování oblastí, v nichž se trénují lidé, kteří jsou skutečně v současné době, já nechci říct úplně jedinou, ale jednou z úplně jediných sil, která je schopná vojensky čelit islámskému státu. A protože prostě je lacinější lítat z Čedliku, než lítat z Kataru nebo z jiných oblastí, tak prostě ta cena pro ty letecké nálety v případě, že Turecko je umožní, je o tolik racionálnější pro západní společnost, že za to Erdoganovi umožní mnoho dalších strašných kroků. Pro mě je nejhorší jedna věc, že destabilizace Turecka, ke které podle mě dochází, a když jsem tady na začátku říkala, že stále přicházíme pozdě, tak moje největší starostí je stabilita Turecka a myslím si, že bohužel dojde k velikým nepokorům v Turecku, k velikým, že se nám rozpadá Turecko pod rukama, že neděláme nic opravdu vážného pro to, aby jsme to udrželi. Máte pravdu, je to veliká starost a řešení není v tento okamžik není.
No, to jsme neskončili na úplně té nejpozitivnější notě. No, ale pozitivní je, že se o tom bavíme a že jsme se tady dnes jako sešli a myslím, že doufám, že všichni vy, stejně jako já, jste se dozvěděli mnoho zajímavých věcí. Moc vám děkuji za to, že jste přišli, bohužel tedy z časových důvodů už musíme skončit. Já děkuji nejen vám, ale našim hostům, paní Janě Hybáčkové, velvyslankyni. Samci, kde trochu jménem této knihovny říkal, že bychom neměli být spokojeni s tím, že máme letiště Václava Havla, ze kterého posíláme jakékoliv uprchlíky zpátky tam, odkud prchají. A to je věta, která mě opravdu zazněla v hlavě. A tak bych chtěla poděkovat knihovně Václava Havla a všem lidem, kteří podporují a drží nad vodou, za to, že umožňuje jeden svět a jeden otevřený svět. Děkuji. To byla přesně ta pozitivní nota, kterou jsem hledal. Takže děkuji, jak jste přišli.